číslo 5, návrh rozpočtu města na rok 2019. Poprosím Ivana. Rozpočet města na rok 2019 je navrhován jako vyrovnaný. Celková část je 43 080 000 Kč. Ve srovnání s minulým rokem se jedná o navýšení cca o 2 miliony korun. Výše jednotlivých položek se odvíjí z praxe a zkušenosti z předchozího roku. A u některých položek se tam promítají také legislativní změny. Mám konkrétně na mysli, co ty platové tabulky, které vycházejí z nařízení vlády 435/2017, které nabývá účinnosti od 1. 1. 2019. Návrh rozpočtu byl projednán na schůzce Rady města s pracovníky městského úřadu, dále byl projednán na finančním výboru 11. prosince a následně také na pracovní zastupitelstvo na Vnitřní. Materiály vám byly rozeslány ještě než do konce listopadu. Návrh rozpočtu se na těchto všech jednáních poměrně podrobně diskutoval, domnívám se tedy, že není potřeba procházet celý dokument položku po položce a navrhuji, aby se diskutovalo případně o nějakých jenom sporných položkách, pokud by se nedaštěvili sami. Dobře, tak děkuju za referenci, a otvírám diskuzi. Projít. To můžu to zase promítat, jestli je to. Tak, no, musím. Já myslím, že pro veřejnost je to určitě fajn a konečně jsme v prostoru, kde to bude jako hodně hodně. Já teda možná bych to vám může připravit, když se dopravně zaraznou, že jsme měli pracovní zastupitelstvo, které se připravilo po počtu a ten den hlavně se probíral pod nájemném obecních bytech a v podstatě to tam nebylo ani zmíněno, že by to teda škoda, že ani to tam nikdo neřekl, my jsme ten zápis dostali až po té, co bylo to pracovní zastupitelstvo. A já jsem se teda zeptat, na základě čeho a teda proč bylo tam vlastně zavedeno o tom, že se bytek se sníženou kvalitou motivačně sníží na jevry o 20%, jakou částku to znamená pro rozpočet a kolika bytů se to týká. Bylo vlastně nějaký srovnání, jako to můžu, že tady z toho usnesení než by pan tajemník to potom vysvětloval, já bych vás poprosil, že to je trošku historická, jak to vzniklo a proč to nastalo. Jestli jsem dobře pochopil, tak se ptáte na položku, která tam není, ale opravdu není ta položka nájemné. Nájemné mám samostatný účet, kde ty peníze jsou na tom samostatném účtu. To se dovolí rozpočtu, že to vůbec nepromítá. Tak to je, nicméně bych ráda věděla odpověď na ty zbývající dotazy, které jsem položila. Kolika bytů se to týká a jaká částka to je? Jo, to se snížení nájmu 20%. Proč to nastalo snížení? Snížení nájmu 20% se dělá každoročně a ono v podstatě to nedá se, že by to bylo snížení nájmu, protože je otázka, jakou nižší nájmu určíme. Čili my jsme zvyšovali nájmy z 5 korun za metr čtvereční měsíčně, což ten nájem typu dělal ještě v roce 2005. Myslím, že to bylo dělal třeba 250 korun. A šlo se potom na regulované nájemné kolem roku 2010, kdy byl nějaký zákonem na ní strop, který byl 63 korun a poté bylo uvolnění toho nájmu. Takže do toho uvolnění nájmu se nešlo, protože nárůst 5 korun pro naše sociální prostě občany, které u nás bydlí na 63 korun, bylo zvolené. A samozřejmě ta sleva byla tak, že se odbourala penalizace, která se dřív jako používala, takže stejně nebyla vymahatelná. Takže takový motivační, prostě motivační úkon, že kdo platí, má slevu, kdo neplatí, má slevu na to nájemné. Ten efekt to samozřejmě má, ale těžko se dá ten efekt zjistit, protože my jsme to už udělali, takže nejdřív to bylo v minulých letech za celý rok, že ono dělá chybu jeden měsíc, celý rok by mělo drahý nájem, protože to bylo po měsíci.
znamená, že když se to srovná, už druhý měsíc má zase teda práce do toho účetnictví, ale už má zase tu slevu, protože tam to tak skáče, že to jde těžko, vidí se tedy, že to na tom litra nějak pracuje, když se stěhovali, takže si je k dispozici. A jen teda 58 litrů zhruba, ta částka nevím z paměti, kolik je, protože se tam připravuje z toho, a na tom účtu prostě z toho se dělají pouze opravy litrů. A v podstatě v minulosti si myslím, že město z toho nějaké peníze převedlo do rozpočtu města, ale to není tak rozpočtu s velkým příjem, že se z toho dalo neustále jako vládět do rozpočtu města. Můžu vám říct, že na tom účtě, včetně záloh lidí, tak provozně se pohybuje kolem 1 až 2 milionů. Ale to vrátí, město přeci nějakým způsobem opravuje ten svůj bytový fond? Město opravuje ten svůj bytový fond, to znamená, že ty opravy minulosti byly celkem razantnější, protože se přidali střechy, dali se plastová okna, už to pokrakovit není. I když budou ty opravy, protože má pořád zdevastované, dokonalně zdevastované byty, minimálně vlastně teďka na obzoru už. A takže v podstatě není to tak, že by se dalo nějaké velké části z toho účtu převádět do rozpočtu města. Marianku, já myslím, že potřeba říct, že ty úpravy se dělají statistik, z toho nájemního. Z toho nájemního. No, to nedopadlo, čili to je potřeba říct. A ještě, pane tajemníku, ta sleva, ta v podstatě je každoroční, ne? To není letoprve. To souhlasujeme každý rok, no, to je to pořád stejné, jak to souhlasujeme. To znamená, že to není, že bychom to řekli pořád. Každý rok vždycky se na příští rok odsouhlasí, jestli tato akce bude pokračovat. Kdyby to ráda neodsouhlasila, tak to nájemné je na úrovni 60 Kč. Já jsem tu nový, jsem starý a nový, že? To znamená, že tady jsou nějaké prostředky, jsou jakkoliv velký, kterými jako zastupitelstvo nevidíme, u kterých nerozumíme. Tak ty prostředky jsou podávány na výroční zprávy každý rok a nejsou v rozpočtu města, jsou na účtu prostě zprávy. A je to účet města. Přijde vám to správně? Já nevím, jestli to správně, ale takhle je to zavedeno už od roku, já nevím, 95 nebo kdy, ne? To tady je odehřívá takhle. Historie mě celku... Ty výroční zprávy jsou samozřejmě k dispozici. Jsou k dispozici. Právě, ale je to takový skrytý a při veřejném projednávání v rámci projednávání rozpočtu, což je veřejná záležitost a přichází na ní veřejnost, tak se to nedostane a pokud že by se tím někdo z občanů četl ty výroční zprávy. Můžu, abych tomu jenom doplnila, že tuto otázku do té politiky, na to jsme schválili Nádě, že jsme to maličko bych nebyla schválili drobné rozměry tisní. Protože musíme dát taky ohled na ty nájemníky, kteří prostě mají právo na to vědět, jak za těch podmínek budou vydat v následujícím období a jsme s nimi odpovídány pravidelně o prodlužování smlouvy. Každá ta smlouva je na jednu dobu, každá ta smlouva je na jednu dobu a má obnovu se tím jako datu. My jsme se na radě domluvili, i když to tam není postupně napsáno, že podle mě bylo otevřeno tuto problematiku, protože problematika bytového fondu a výše nájemného je poměrně delší, dobu se pravděpodobně asi neřešila, nebo ty ceny jsou stejné. Takže si necháváme zpracovávat takovou dobrou analýzu o tom, jaké jsou příjmy, jaké jsou výdaje, jaký efekt má ta motivační sleva a o výsledku samozřejmě budete informováni. Takže myslíme na tom a pan tam. Já bych chtěla ještě jednou drobný podnik k tomu, co tady říkáte, že se tím budete zabývat. Bylo by fajn, abyste se zabývali i způsobem prodlužování těch nájemních smluv. A to třeba mě teď na poslední radě, v tom posledním zápisu překvapilo, že paní učitelka ze základní umělecké školy musí každý půl roku žádat prodloužení nájemní smlouvy na obecní byt. A popravdě nezaznamenala jsem to teda u učitelských bytů pro základní školu, možná, že to tak je také, nevšimla jsem se toho dřív, myslím, ale dokonce bych si myslela, že to jsme se tam vydělali. Pro základní školu, ty to má plná ta škola. Tak proto jsem to asi vydělala. Učitel je pouze pod nájem. Dobře, tak proto to tam není, nicméně
ten jakoby, ta nutnost, že každého půl roku pro učitele zúšťují naši obecní školy, připadá trošku jako nedůstojná. No tak konkrétně, když vám můžu konkrétně odpovědět, já to dořeknu, já mám, aby to mohlo možný aspoň na školní rok. Je to z toho důvodu, že bydlí podnik, který je učený prostě pro to stane? Tomu taky rozumím, ale máme nějaké usnesení ohledně toho nakládání s těmi domy a my jsme předpokladali, že to během po měsíců se začalo vyvolat. Můžu teda říct ještě, pardon, přispěvek k tomu, nebo pan doktor, když jsme mluvili o tom, že zrovna tyhle ty lidi je dobrý stabilizovat, který je to jiného, které to neslouží komfortu. Já jenom řeknu jenom ještě jednu větu. Já naprosto chápu ty záležitosti časové tísně při rozhodování v těch bytech a vím, že pro ty lidi se to musí udělat, aby to bylo vyřešené na druhou stranu, bych teda vedlo, aby veškeré finance, které se tu byty nebo cokoliv jiného, se objevovaly tady při tomto jednání, aby se neříkalo, že to je někde publikovaný nebo někde skrytý a každý, že si to může mít. Kdyby to ještě nějaká taková jiná prvná položka, kdy bych měl třeba vědět, nebo která se ptá, kde si myslá a která tady rozpočnou? Já bych měl ještě k tomu jednu věc. Někteří zkušení zastupitelé, které sloužící to vědí. Je poměr, každá společnost vyprodukuje určité procento sociální slavy. A ty jsou buď historické, nebo se objevují, nebo se objevuje tam nutnost bydlet v nějakém obecním bytě. A Lipčicích jsme dlouho zápasili s tím, že u těchto lidí, zejména bydlících v Polonce, nebyla dobrá morálka placení nájemného, takže se stávalo každý měsíc, že dosahovali pravidelně nebo po nějakou dobu 3 měsíce zpoždění, měsíc, 3, 4 a nebylo žádné síly, která by je donutila k tomu, aby si uvědomili, že nic, že se platí nájemné, elektrika a pak teprve se kupuje v supermarketu. Nedá se nic dělat, nedařilo se to. A tak se v průběhu minulých let, když jsme nastupovali, tak po předchozím zastupitelstvu nám zbyly u jednotlivých nájemníků až 10 000 částky nedoplatku za nájemné. A nakonec v souvislosti se zákonem my jsme nebyli schopni tento závazek vyrobit a přistoupili jsme k tomu, že jsme se snažili a nenašli jsme v té době žádný rozumný způsob, jak se zbavit těchto nedisciplinovaných nájemníků. Až teprve po zavedení určitého opatření, já bych to řekl tak ve zkratce, překvalifikace jejich právní smlouvy, to znamená, že oni nemají někteří smlouvu na byt, nemají nájemní smlouvu, ale mají jinou formu dokumentu. A tam jsme mohli teda uplatnit to u těchto lidí, vyhovořím ne, že to bylo učitelí, ale v Polonce, že jim to prodlužujeme pravidelně a ukazuje se tak optimální 2 měsíce. Protože ty lidé mají skutečně takový asi obzor rozhodování ve svém životě, takže prostě nemůžeme si dovolit za 12 měsíců někde třeba 10 nedoplatků. Takže tohle to je teda speciální případ, co se týče paní učitelky, už to bylo řečeno jedné, tam máme druhý, který byl určen původně k jiném účelu, možná dovolit si, říkali jsme, že se po strategickém plánu dohodneme, proto si jsme neuzavřeli s dlouhodobou nějakou smlouvu. A co se týče základní školy, tak tam nevím, jak to je s jejich nájem, základní škola. Tam mají podnájemní smlouvu. Podnájemní smlouvu, ano. Já se domnívám, že to usnesení týkající se těch dvou na náměstí je podmíněno realizací architektonické soutěže na náměstí. To znamená, že se domnívám, že než proběhne architektonická soutěž, je to poměrně složitý proces, že se nemusíme bát, pokud tenhle ten byt budeme pronajímat někomu ze zaměstnanců jakékoliv školy Lipčicích, abychom s nimi nájemní smlouvu uzavírali alespoň na ten školní rok. Jeden učitel, ten školní rok měl jistotu, bydliště v místě svého zaměstnance. Já si myslím, že tato pravda je druhá, protože všichni naši nájemci, kterýma asi dvou nebo tří, kterýma by bylo určitou učitelů, mají smlouvy na půl.
je to, má to určité důvody a to tady není asi kolat, že se to tady řešilo teď. To není jednoduché, že paní učitel to má způsobí. Jestli byste dovolili, já bych teďka na vám navrhl, abychom pokračovali projednávání rozpočtu. Jo? Takže je prostor pro vaše další dotazy. Jiří? Ohledně položky projektová příprava, která je výrazně vyšší. Čím se počítá v příští roce za projektovou přípravu zejména? Tak. To jsou projekty, které se týkají vlastně těch věcí, které se řeší ve strategickém plánu. Bavili jsme se na to pracovním zastupitelstvu o projektech typu rozšíření základní školy, možnosti rozšíření mateřské školy, možnost třeba architektonické soutěže na náměstí a další podobné projekty. Já bych tomu zkusil teda říct ještě víc. Strategický plán ve své části, teď se nemůžu zpomenout to slovo, návrhové, akčního plánu, má skoro většina těch věcí, co tam je, se nezačne realizovat, protože potřebuje projektovou nebo nějakou studiovou přípravu, ať už je to dopravní koncepce, prostory pro spolky, všude tam vyplývá z toho povinnost k tomuto tématu zotavit nějakou formu dokumentace. A teď bych to nevymenoval. Můžu to dělat do toho. Je to skoro všechno. Je to skoro všechno. Je to vyšší, nebo ještě o 100% vyšší. Tak, jo. Tak já bych jenom k tomu návrhu. Já jsem v rámci finančního výboru, který jsem samozřejmě schválil, ale jsem podpisal dokument ode mě. Proti celkové výši jako takové nemám žádných námitek. Nicméně chtěl bych tímto tady veřejně požádat, až se dnes zprávám městský ples, jestli bychom ho nemohli zprávat nějakou určitou střídlostí, protože 160 000 městský ples v řečících nehodách mi připadne jako poměrně neúměrná částka. Je to částka, která je to třikrát vyšší než kolik je částka na ostatních klasy, možná 40 vyšší než kolik částka na ostatních klasy určitých. Je to částka, která nezapočítává nájemný toho kulturního domu, která k tomu patří. A je to částka, která je třeba srovnatelná s Kralupovanou Vltavou, ale to jsou ten město, který na to vybírá na svém klase nájemné, ne. A pak ho pořádá v sále, tam se 350 lidí. To znamená, že tam třeba to může být uměrná částka, ale to bude připadné jako uměrná. Pak druhá věc, která bych to poprosit po příští nějaké další jednání, naopak uměrná určitě částka, která se směřuje k kováně, k tomto prostoru tady, tam je vyčlení na nějaké úpravy, nějakých 100 000 tuším, nebo nějaká taková podobná suma. Říkám, že to je přesně, pardon, tady je 150 na teďkon. Nicméně, já si myslím, že ten prostor tady si zaslouží daleko větší investice a daleko větší úpravy. Zaslouží si řešení těch hnusných díry do bazénu, zaslouží si nějaký definitivní a konečný řešení čistoty vody. A to jsou všechno částky, které jsou úplně někde jiné a pokud se bude investovat v takových malých částkách, tak to koupaliště je takový pozorně a bych si dovolil teď vám, pane kolegu, na to některé věci zareagovat. Včera skoro okolnosti jsme měli zasedání volného svazku obcí, kde jsou i Kralupy. Takže jsem pana starosty Marka Čechmana se na tuto částku zeptal. Říkal, že zatím teda financovali dva plesy. Jeden byl ples sportovců 315 tisíc a druhý byl ples městský 260 tisíc. V tom případě my podali na podatelně v Kralupech na mojí úrovni dotaz špatnou informaci, protože jejich podle vyjádření podatelně v Kralupech je to 180 tisíc. Kdyby to neřešil Kralupy, jen bych doplnil, že v minulosti za hudbu se vydalo z těch 160 tisíc 120. To nevím, ale pokud zase si pamatuju. Ale to je přesná částka, tak to je přesná částka. Nechtěl bych tady teď rozvíjet mimo kontext nějaký částky. Já si vzpomenu, že předposlední kapela, která tam byla, to byl kapel, s tomu jsme platili
64. Dobře, ale tam nebyla jedna kapela. Tato kapela byla víc a byli tam umělci, že jo? Byli tam prostě špičkoví umělci, už solisti. Můžu to dát konkrétní návrh. Bylo by potřeba, aby to bylo vašich řádů plesový výbor, abyste byli plně v obraze, protože co se tam všechno rektuje. Souhlasíme. Jo, ale teď by bylo asi mimo kontext, si říkal o těch částkách, protože něco jiného jsou přílepy a tak. A co se týká toho koupaliště, já jsem tě jenom připomenul, že tohle je údržba, to je provoz. A co se týká investic, můžou být zařazené investice. To je pravda, ale to je jiná zpráva. Když těch 250 tisíc je, když už je 100 tisíc, to nářeš nějakého dalšího zařízení. Já teda jsem přesvědčený, že další podobné zařízení, které se provozuje nějakým zásadním způsobem změní vlastního koupaliště. Dobře, já jsem jenom chtěl říct, že k té čistotě vodě je asi následující. To jsme probírali. No, to není, dobře, zajímavá to, já bych řekl, že žádný nový nákup zařízení na vyčištění, aby byla čistá, neřeší tu situaci, neboť takové zařízení podle mého názoru existuje, musí se mu ovšem nastavit patřičná péče, patřiční péče, čistička je. Cože? Já bych se úplně vrátil nějaký další dostupnost. Já bych taky to není na to jsme dlouze probírali posledně. To není na rozpočet, to není za 250 tisíc. Dobře, ale respektujeme tyto dotazy, bereme. Ještě dodám, že ta částka pohybovala se od 150 tisíc, byla taky na případné aváry, ještě by třeba bylo třeba z pavě kameny, ale když se třeba bylo minulé, se upravilo okolí toho velkého bazénu, kde se to udělalo lépe než ten případ, jako jsme si roce 2006, a konstrukce se rozpadly, protože je to spíš nějaká rezerva na nějakou případnou nebo ještě bych měl jednu připomínku, že samozřejmě je asi velmi správné zase pod tu ošklivou díru. Ale samozřejmě dole se nachází technologické zařízení, tak to je asi potřeba zprojektovat a udělat to nějak. To by. Zajímalo se na tajemníku položka separovaný odpad, proč je vlastně meziročně navýšená. My byli instalovaný polopodzemní kontejnery, které měly mít za efekt i to, že vlastně bude menší počet svážek, což jsem dal nějaký pozitiv možný a úplně se tím pro rozpočet to aktuálně neprojevuje. U nás jsou tam nějaké jiné vlivy, které by mě zajímaly, které to jsou. Já si myslím, že si to mělo být, jakože to bude menší počet. Dokud zatím není ještě nastavená ta četnost, pořád se ještě podle toho měsíců to projížili a my jsme jednání kvůli se. Takže nikdo ještě neví, že se dá vůbec ta četnost, protože někde ten kontejner funguje, někde zase jsme zase, že jsou tak naházené krabice, že se vyveze v podstatě zbytečně s kolodrem zasypání toho kontejneru. Čili já bych můžu říct, že třeba po půl roce se dostali nějaká četnost, ale to navyšování těch cen to probíhá neustále, že plasty neustále nebudou prostě to jsou problémy a to ještě nás čeká možná zvýšení stavu. Takže to je prostě není má to jenom vypadat. Regios navýšil cenu. No navýšuje se průběžně ta cena, že jo? Ono to se to není ani z hlediska Regiosu, ale stát vybírá na větší poplatky a je to další prostě obytem těch komunit, že jo? Nebo s tím dál je horší. Dneska dokonce nám řekl, že v Rakousku a ještě větší země už se nečídí a bude se všechno jako pálí. To není prostě zájem o ty komunity třídění, to všechno pálí. To nás u nás dopadne taky tak. To je trošku důležité. Pojďme dál, pane Rádo, ještě mám takový dotaz, kde se v tom nachází pojištění, ale tam nejsem schopný odpovědět. To je ve správě, ale to tam to nemusí být extra položka. Jo, to je nějaký místní správa 61-71. Tak pojištění. To vám takhle nedokážu. To je jedna z... Prostě některé z těch finančních poplatků, tam bude také pojištění. Zaregistroval jsem a potom dám slovo. Já to tady vidím na řádce 75, protože to je v velké tabulce. Je tam napsáno pojistné a finanční služby. Můžeme teda, jsme řekli, že dáme veřejnosti magister. Menší večer. Já bych chtěl dotaz na té položce, teďka nevím číslo, granty a dotace.
protože i na posledním projednávání strategického plánu vlastně ty výsledky ukazují, že velká síla Lipčic je občanské sdružení a místní komunita. Jestli není škoda, že ta částka dostala 500 tisíc jako minulý letech, i když někde v pracovních dokumentech jsem právě viděl 600. Co to je? Co tam je? To je nějaký starý znění, má, je tam 600. Je tam určitě 600, to jste si správně tady všimli. Jsme se známili s číslem 600. No. Já jsem právě taky, ale teďka tady koukám 500. Ne, to je nějaký jo, stará verze. 600, i tak, že si možná určit se vzhledem tomu, že myslím, že ten převis byl výrazně větší těch žádostí, kdy tomu si bylo uspokojený, tak jestli tady ještě nenajít nějaké prostředky na další nevyšování, třeba průběžný, díky. Možná byste to mohli i jako dát na diskuvat s tím výdajem na politický ples. Jo, hodnota 600 tisíc na celý rok pro spolky, kde jsou to hodnotí i ty plesy ostatní a těch 100 nejdou kolik 160 tisíc na jeden tak. Obecně takovou záležitost. Já bych jenom jako k tomu dodal, že jako jedna položka je samozřejmě 600 tisíc pro spolky, ale musíme si uvědomit, že tam jako pro ty spolky nejde jenom 600 tisíc. Je tady Lipčický fotbal, je tady Sokol jako veliká organizace a tam byl řádově zase další 100 tisíce tady vedlých položek. Stejně tak jakoby nějaký částečně třeba by se mohli počítat i fond školského rozvoje, s kterým jsou zase drženy placeny nějaké zájmové aktivity třeba dětí, kroužky, plavání a tak dále. Takže nedával bych to 600 versus 200, ale dal bych to 1 200 000 versus 200 třeba. Ještě na pracovním zastupitelstvu zazněla poměrně zajímavá informace o tom, že vlastně spolky se dožádají, násobek částky, co v původě bylo. Příklad to vlastně bylo těch 500 tisíc, ale stává se, a teď je otázka v jaký míře, že ty peníze jsou pak právě nedočerpaný, jestli by v uvozovkách nestálo to hrozné riziko to schválit částku o něco vyšší a počítat automaticky. To musím říct, že to nevyčerpání je v letošním roce. 9 tisíc padá na moji hlavu, zrušený Lipčický věk. A pak si myslím, že je tam možná ještě včelaři, ano, ty měli 13 nebo 6 tisíc, nebo 10 tisíc. A Lipčické kino, tak to jsou vlastně tyhle ty tři položky. A takže v souhrnné výši řeknu do, teď nevím, kolik mělo dostat Lipčické kino, to jsou takže si myslím, že 30 tisíc je jako nevyčerpaný. Není to jako, že by se najednou vrátilo 10-20%, to určitě ne. Ono je pravda, že potom nějakým způsobem se velice často stane, ale to vlastně na to nedošlo, že ke konci roku se potom objeví ještě nějaká jakoby nečekaná, řeknu, kulturní akce, jako to byl nějaký Mikuláš, nebo ještě nějaký třeba váleční vystoupení, a na radu vždycky přišla nějaká teda žádost ještě o poskytnutí peněz tady na to, když se to třeba potom čerpalo z nějaký jakoby z jiný položky. Je to, víte, že v minulosti byl třeba opolovej ten systém těch dotací jako po poletí, ale pak se to jako je to takový složitý, tedy jako alokovat na jedno poletí, druhý poletí, protože na tom prostě si myslíme, že je lepší to dělat prostě jednou za rok a vidíte, že tam tu část prostě neustále jako navyšujeme. Já se nám to kino to bylo 12 tisíc, včelaři 13 tisíc a to je po celou dráhu, po celou 5200, zabývá lety 6 tisíc, ale český je 9 tisíc. Ty předposlední a předposlední položka si to dojde ještě vyzvedno. Dneska jsem si nemluvil. Dobře, takže pojďme dál. Poslední otázka. Zda budou ochromná pravidla pro poskytování příspěvků? Pravidla byla v současné době, když vlastně ta soutěž běží, protože byl už to bylo zveřejněno v novinách na webu, takže ty pravidla zůstávají. Tak zda byla oproti loňskému roku, kdy se s tím napracovalo. A chtěla bych se zeptat na ten požadavek na pořádání akcí v městských prostorách, jestli se to změnilo, dostává to stejně, jestli spolky musí dělat své akce jenom v městských prostorách, úplně. To už je, myslím, dotaz kritérií, který bude rozhodovat a doporučovat dotační komise. Obraťte se na členy dotační komise. Bude studovaná se zpěšně?
nebude sdělována zpětně, je to nějaké rozhodnutí komise, jakým způsobem bude může doporučit tu doporučit čerpání těch částek. To asi nebude správně, ne? V momentě, kdy jako dodatečně zdělíte kritérium toho, jakým způsobem se bude rozhodovat. To by mělo být známý dopřed, aby jsme to jednotlivý rozměky mohli případně přizpůsobit a zároveň potom by nežádali o peníze, které nemůžou čerpat. Nebo je nemůžou čerpat nějakým způsobem. Tam, i v minulosti prostě některé ty sdružení dostali nějaký limit, že to nemůžou použít na tohle, že to mají preferenčně použít na něco. Je to zase nějaký limit, který samozřejmě nám ty lidé můžou vyčítat, že to nemají použít na skákací hrátel, mají to použít na mobilní kvalitu, kterou tam mají, kterou v tom rozpočtu mají. To je samozřejmě tak. Kdyby pro všechny zúčastnění, kdyby se takové projekty dopředu, zvolili dopředu. Já bych doporučoval, aby to byly ty vymezení. Já to beru v potaz. Se Vítku a Hanach a další, že by vymezili a byli ke schválení. Ne, to vše v kapitole na rozpočtu. Sice je to připomínka, chápu, kdy vnímám je. Taky připomeneme, jaké kapitole do potce. No, ale co teď tady rozhodneme? My to nemáme teď promyšlené, jak to udělat. Já jsem si říkal, tady musíme rozhodovat. Je to prostě faktická připomínka, kterou jsme zbudovali v minulém funkčním období, protože říkali jsme, že všechny požadavky, které jsou kladené na zpracování těch žádostí, by měly mít jasný pravidla. Pokud dochází k tomu, že Rada města preferuje realizaci akcí v městských prostorách, tak by toto mělo v těch pravidlech zaneseno. Pokud na to Rada netrvá a prostě posuzuje ty žádosti podle kvality a nabízené služby, tak to tam být nemusí, ale zároveň by se taková podmínka neměla oddělovat následně při schvalování těch poskytovaných částek. Myslím, že tady došlo ke změně oproti tomu, co doporučila dotační komise, pokud já vím, jestli si to správně pamatuju. Jo, dotační komise něco, že to vzniklo až na základě reagování, to je určitě trošku jasné. Já mám jenom dotaz, o co je kvalitnější akce, která, nebo o co je méně kvalitní akce, která je pořádána mimo prostory patřící městu, a proti akci, která se nediskutečně, oproti akci, která se neuskuteční, protože nebyla uspořádána v prostorách města. Určitě to nebylo řízeno kvalitou, bylo to řízeno úsporou peněz, když uspoříte 15 000, to je můžete dát na aktivitu někoho jiného, na nějaký další akci, tak to bylo myšleno tímhle smyslem. Nešlo o kvalitu. Šlo o uspoření peněz, které můžou být vynaloženy na další aktivitu. Ty akce, no, které jsou pořádány v prostorách města, tak tam se vidí nějaký nájem. Když budete akci pořádat v prostoru, kde se bude platit třeba nájem 15 000, nebo když to budete pořádat v prostoru, kde se nebude platit nájem, tak ušetříte 15 000. Kulturní dům třeba. Kulturní dům není město. A navíc tam se platí tam zaplacenou kapacitu. Čím se tam platí nájem, je jedno, jestli se to platí s nějaký položky takový nebo nachodní. Ale ta položka už je stejně, ta položka 180 tisíc za kulturní dům třeba už stejně zaplacená. Ta položka 180 tisíc za nájem za kulturní dům už je zaplacená na rok dopředu. To už stejně zaplatíte, i když to nepoužijete ten kulturní dům. Stejně tak, jako když ho budete používat. Tak nebo kde by mě zajímalo, kolik se tam za ten rok uspořádá akcí, jako je to teda nakolik ta jedna akce, která nám nejde, že by mě bylo zajímavé. To si můžeme tady dát za úkol, že to zjistíme, bohužel ta smlouva byla, kdy si takhle nastavila. Já teda bych jenom podotkla, že bychom zůstali u tomu vašemu názoru, bylo žádáno dotace na právě, se dotace bude platit to nájem, nebo to nájem toho prostoru. Domnívám se, že v té inkriminované žádosti na nájemné ty peníze by poskytnuty neměly. Jednalo se čistě o realizaci toho kina a nic jiného. Tak jenom to bylo upřesněno, že se to nemělo, peníze města se nebylo použít na nájem na hotelu. Já si myslím, že to účelový klas. To nemyslím. Já bych to teda ráda vrátila zpátky, že to vysvětlujeme právě proto, že ta pravidla nebyla aktualizovaná, že tam vznikl tenhle ten dodatečný požadavek na začátku minulého roku. A nepromítlo se to teď moc do těch nových, do té nové výzvy. Tak jenom, že by se s tím mělo pracovat a měli byste nastavit opravdu podmínky pro všechny spolky stejné,
a podmínky, které jsou srozumitelné. A zrovna jakoby místo konání té akce mi přijde jako velmi zásadní, že by tam teda mohlo být. Promítnu to, pokud se dotační komise nějakým způsobem tohle ovlivňovat. Dobře, já bych v téhle diskuzi tedy řekl, že stejně mám na srdci ještě několik věcí, že jsem ke hotelu nikdy nemám žádné odpovědi na návrhy místa ohledně pronájmu hotelu pro městské akce, takže já skutečně si tyhle ty věci dotáhnu, ale s tím, že bych poprosil Vítka jako místo starostu, tuhle otázku si zapiš a dejme to do pořádku, aby jsme tady to vyřešili pro naši zpočet. Pojďme dál ještě k otázkám rozpočtu. Tak jakým způsobem má tahle akce pokračovat? Vidím, že tady rozpočtu taky není. Tak. My jsme nezrušili akci náměstí svobody, ale je jako položkou akčního plánu, strategického plánu. To znamená, že strategický plán bude obsahovat tři tabulky. Jedna bude akce strategické typu nový územní plán nebo studie vybrané akce CRN. Druhá tabulka bude akce, které se nepromítají strategicky, ale prakticky ke strategickému plánu. To znamená, že uvedu příklad, jestliže se řeší problematika parkování předškolkou, tak zvažujeme a je zadaná teď návrh finančního rozpočtu na to na rozšíření ulice Kvínovská. Ale protože se na to navolují nějaké další stavební věci, které z toho vyplývají, tak to přímo strategické není, ale taktický prostřed, aby se zlepšila situace na okrajitě, tak to je ta druhá tabulka. Třetí tabulka bude obsahovat studie, projekty, koncepty a prostě. Jo. A to, co ty se ptáš, to je v tabulce číslo 2 a souvisí to s revitalizací na městské služby. Takže máme k bodu 5 návrh rozpočtu. Já vám přečtu návrh usnesení. Usnesení 5. Zastupitelstvo města schvaluje návrh rozpočtu města na rok 2019 jako vyrovnaný s celkovými příjmy ve výši 47 milionů 170 tisíc korun českých a celkovými výdaji ve výši 37 milionů 170 tisíc korun českých. Kdo je pro přijetí rozpočtu? Takže 14. Kdo se zdržel?